Takže všechny vás zdravím, je tu Stýzur a jsem tady zase na našem seznamu, tam vždycky natáčím tady ty videa. A Stevie, teda s ním jsem se rozhodl, že budu natáčet teda ten Counter Strike. Ještě se rozhodnu nějaký server. A no, jsem ještě chtěl říct, co jsem to teď zapomněl. Ne, já možná bych udělal ten nějak pár těch minut bych natáčel. Já teď ty dvě videa myslím, co teď byly, teď je jedno na YouTube, tady to teď natáčím. To je jeden den, večer, 26. myslím, jo, jasan. A pak bych ještě natáčel nějaký ty hry. Pak možná, já teď nevím, ale teď jsem chtěl někdy udělat vlog se Steviem, půjdeme po městě někde, ze školy. Tam bychom se teda uviděli naposledy. A to je to všechno, co jsem vám chtěl říct. Takže dejte like, po případě odběr. Jestli se vám video líbilo, dejte like, po případě odběr, říkám to po druhý. A já se teda loučím. Ahoj, u dalšího videa se uvidíme. Možná tam bude i ten Stevie, možná tam bude i ten vlog, teď nevím. Takže čau, uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.